Neměly by být vidět ty kouty, ne? Snad nejsem až tak starý. Ještě než přistoupíme k samotnému tématu, tak bych rád upozornil na jednu věc, protože... Rozmohl se nám tady takový nešvar. Děti velice často používají sprostá slovíčka. A to hlavně a především ve facebookových skupinách. Je to slovíčko? Helma. Vždycky jsem si myslel, že vlastně jediná věc, která dokáže rozpoutat jako válku mezi lidma, je politika. Ale lidi ve facebookové skupině Finland Bruslení mi ukazujou, že slovo helma je úplně stejně citlivý téma, jako byste se dneska bavili o politice na rodinný oslavě. Proto se dneska podíváme na to, proč nosit helmu a jestli má vůbec cenu jí nosit. Než začnu tohleto video, tak moje jednoznačná odpověď k tomu, jestli nosit helmu, je jednoznačně ano. Noste jí. Akorát se dneska podíváme na to trošku detailněji, proč ji některý třeba profi jezdci nenosej, proč ji třeba nenosím občas já a proč ji nenosej třeba občas lidi, kteří jezdí na bruslích a proč byste ji měli nosit a proč ne. Trošku se na to podíváme jakoby hlouběji. Samozřejmě svoje dítě bych v životě nepustil. Žádný nemám. Ale v svoje dítě, kdybych náhodou měl a stala se ta věc, tak bych v životě nepustil bez helmy. Děti vždycky s chráničem a vždycky s helmou. Pokud si na bruslích nevěříte i vy, vždycky chrániče a helmu, je to základ, určitě to noste. Akorát ve skupině jsou někteří lidé, kteří když poustí nějaký dobrý skater video na bruslích, chce ukázat nějaký powerslidy, nějaký tričky, bruslení, nějaký brždění téčkem, něco takového prostě, tak ve finále lidi nezajímá ani samotný takový video, ale první na co se podívají i jestli má helmu. Nejvíc co miluju v této skupině jsou lidi, kterým je například přes 50 let. Komentáři říkají, že mají přes 20 let zkušeností, jo, a přitom jediný co, tak mají 20 let starý brusle, kolečka ještě původní a jediný co ve svém životě jezdí na bruslích, tak jediný co jezdili za trasy, byly nějaký obyčejný inline stezky, kde potkáte maximálně milimetrový kamínek, občas nějakou malou větvičku a poučou hlavně takovýhle jakoby lepší skatery nebo profi skatery o tom, že mají mít helmu. Jedna z dalších věcí je ta, že na inline stezce opravdu nějaký extra skills jako nenabereš. Tam prostě se jenom projedeš. Projedeš se na cyklostezce, užiješ sluníčko, podíváš se třeba i do přírody, vemeš si sluchátka, vypneš, je to úžasný. Akorát, že pokud chcete jezdit nějakou jakoby pilu, chcete skákat, tak opravdu na inline stezce nějak extra nějaký skills jako nenaberete. Co se týče rovnováhy, co se týče hlavně poznání vašich bruslí, jak funguje ta rovnováha. Spíš ne. Pokud chcete jezdit na inline stezkách, tak bych určitě tu helmu doporučil mít. A to z toho důvodu, že ve finále na těch inline stezkách moc takový skills nenabereš, můžeš sem tam nějaký kopce zabrzdit, potkáš nějaký malý kamínek nebo nějakou malou větvičku, ale ve finále to, co nabere skater třeba za rok ježdění ve městě, mezi lidma, přes překážky, přes obrubníky, přes veškerý kanály, přes pomalováky, přes všechno, tak nabere 100krát víc zkušeností na těch bruslích, než když budeš jezdit rok na inline stezce. Takže tam, jelikož tolik skills jakoby nenabereš, tak bych doporučil mít určitě helmu. Teďkon se ještě půjdeme podívat, proč třeba některý profi jezdci si ty helmy neberou na některé věci, když sjíždějí schody, když dávají nějaký trik a tak dále. Samozřejmě třeba profi jezdci, jako například Nicola Torelli, The Stuttering Skater, nebo Alexej Morita, který kolikrát ty helmy třeba nemají, tak jsou prostě profi jezdci, který mají ten terén dost načtený. Myslím si, že třeba Stuttering Skater, který jezdí hodně v New Yorku, jo, nebo Nicola Torelli, mám pocit, že jezdí ve Španělsku, tak zná ve finále ten terén, ví, jak se chovat, ví, jak má rozložit váhu, takže kolikrát prostě, když jede na klid, tak si ani tu helmu nebere. Že v případě, že ten člověk, myslím tady ty i ostatní kluky, i ty profi skatery, že když chtějí nějaký novej trik, jo, na který si nejsou jistí, tak oni si tu helmu prostě vezmou. Jezdíte prostě, znáte svoje limity, jezdíte si, tak si tu helmu neberou. Samozřejmě jo, je to větší risk na to, že spadnete, ale i ty profi jezdci umějí kolikrát jako líp padat. Mají prostě nazbíraných víc zkušeností, než nějaký pepík z horní dolní, který vás poučuje ve skupině o tom, že si máte brát helmu, jezdí jenom čistě inline stezky, má 20 let starý brusle, který se sotva rozpadají. Ideálně to jsou ještě inlineový brusle, které jsou měkký, jak gauč, na kterým leží celý den, ještě do toho světý kolečka. Hlavně tyhle ty profi jezdci vědí, co mají dost dobře pod nohama, ví, jak mají nastavený setup, ví, co mají za kolečka, ví, co ty brusle udělají, jak se ty brusle chovají na daném povrchu, takže proto třeba nenosí helmy. Helma je důležitá, i já jsem si ji koupil, i když budu teďka vypadat jako hruška,
tak jsem si ji koupil, takže vždycky to není jenom o helmě, ale je to o tom, jak máte postavený svůj setup, co máte za kolečka, jak máte dlouhý rámy, jak máte pevnou botu, jak se staráte o své kolečka, o své ložiska, úplně o všechno. Pokud chcete vědět, jak jsme čistili ložiska, podívejte se na moje další video. Já se s váma tímto loučím, předtím než napíšete něco do skupiny na Facebooku, tak občas si šáhněte do svý mysli a zkuste si promyslet, jestli vy vlastně se staráte o své brusle, jestli váš setup je kompletní a tak zdravý, abyste měli na to poučovat nějakého lepšího skatera, který má 100krát víc třeba zkušeností než vy. Napište mi určitě váš názor do komentáře pod tohleto video, rád si je přečtu, jak ty negativní, tak ty pozitivní. Mějte se krásně, užívejte dne, máme léto, takže běžte sportovat, neseďte doma a já se s váma loučím. Mějte se zatím, čus!